Ty vole, co to je? Jde. Ani, koukej kolo do lejta! Ty vole, co to je? Pazor, ty vole! Bacha, ty duch! Majku, přestaň, Majku! Ne, Majku! Pazor, ne, ty vole! Pazor, ty vole! Majku! A co to je? Má, Majku, to je něco! Prosím, klid! Je to duch! Je to duch? Dobré! Ty! Ale duch nemůže vzít věc do ruky! Osím, hejber, do prdele, odkud to máš? Chci to dát zbytom, nebo odkud to máš? Já se to neukrát! Ty tady potom se jim chlapovi to umřel! Jo, to je jeho! Já jsem si to nechal, já se to odšel lidi. Ale už to přestane.